Letošní dětský den se v Nebanicích na Chebsku setkal s velkým zájmem. Obec s 350 obyvateli přivítala na místním fotbalovém hřišti 1300 návštěvníků. Pro děti bylo připraveno množství soutěží a atrakcí. Bodovaných soutěží se zúčastnilo 421 dětí, které si odnesly věcné ceny a pamlsky. Na 12 soutěžních stanovištích se utkali děti v balancování na laně, zatloukání hřebíků, chůzy na chůdách, ale nechyběly ani tradiční závody v pytlích. Velké fronty se tvořily na střelbu ze vzduchovky. K vyzkoušení šikovnosti došlo u lovení rybek, naplňování nádob vodou na čas nebo nejrůznější hody na cíl a prolézačky. Zvláštní cenu mohly děti získat na překážkové dráze. Zde museli občas vypomoci rodiče. Běželo se na čas a cenou byl poukaz na jízdu na koni a ubytování v penzionu pro celou rodinu. Na nesoutěžních stanovištích si mohly děti zastřílet z airsoftových zbraní, pohladit dravce nebo se projet na koni a poníku. Trochu adrenalinu poskytly jízdy na čtyřkolkách. Mnoho dětí využilo malby na obličej. Ve stánku policie České republiky si mohli nechat odebrat otisky prstů. Na povedené akci se organizačně podílelo přes 50 dobrovolníků. S mizivým rozpočtem do 20 000 korun vypomohli sponzoři. Obec Nebanice jako partner dětského dne dala k dispozici pozemek, sociální zařízení a zdarma upravila terén.